Hlavní úkoly nás čekají podobně, jak to bylo v těch minulých misích, kde byla 6. první skupina speciálních sil. Budeme plnit úkoly v plném spektru speciálních operací v souladu s mandátem. To znamená, ať už to je speciální průzkum, nebo úderné akce, nebo vojenskou asistenci. S tím, že ten rozdíl trošičku je, že v současné době se klade, řekl bych, trošičku větší důraz na tu vojenskou asistenci a na tu podporu a budování kapacit těch místních bezpečnostních sil. Ten kontingent v souladu s mandátem je do 100 osob a je to opravdu plus minus nějací jednotlivci, se to blíží prostě k těm 100 osobům. A popravdě řečeno, jsem si ty statistiky nedělal úplně přesně, ale drtivá většina misí má za sebou. Abych řekl, trufám si říct, kolem 90% v té misi bylo. Rozdíl je ten, že vždycky to bylo pod Indou Nifrinou v minulosti, teď jdeme po první pod ISAF, takže po první budeme v Afganistánu pod velením NATO. My se podílíme na výcviku afgánské národní armády, máme mentoring tým ve Vardaku a ta 601 samozřejmě. Afgánská národní armáda bude mít potřeba vojáky vycvičeny ve všech těch schopnostech a 601 má určitě co nabídnout. Je otázkou, zda po polapení Bin Ládina nebyly snahy určité odvetné akce. Prostě přijíždějí samozřejmě do ne úplně jednoduchých bezpečnostních podmínek, ale já věřím, že 601 je skutečně zkušená a že se s tím budou umět poradit. Ta zpravodajská práce je velice důležitá. Není důležitá jenom pro nás, ale pro všechny, kteří v Afghánistánu v rámci operace ISAF působí a určitě i za těchto bezpečnostních podmínek roste právě význam té zpravodajské práce. Vojáci, co odjíždí, jsou dostatečně zkušení v tuto chvíli. Mají výborný velení, výbornýho velitele si myslím. A jednoznačně jsem přesvědčen o tom, že zkušenosti, které nazbírány od roku 2004, opravdu jejich dostatek k tomu, aby úkoly plnili. Na druhé straně, co musím říct jednoznačně, že nechceme, aby nás to svádělo k určitému podceňování situace. Takže asi to nejpodstatnější, co je, co v tuto chvíli bych chtěl dát i těm vojákům, ať opravdu nepodceňují situaci, byť jsou dostatečně zkušení.